Dobré odpoledne, milí hosté, milé obecenstvo. My vás vítáme na naší předvánoční besídce. Připravili jsme si pro vás takovou čertovskou pohádku. Já jenom doufám, že nám odpustíte, že je to s týdenním zpožděním, ale na druhou stranu to má tu výhodu, že se aspoň nemusíme tolik bát, protože víme, že to vlastně na čerty a na Mikuláše všechno dobře dopadlo. Tak. Ještě než začneme, tak bych vám chtěla popřát, abyste ty vánoční svátky prožili v klidu, v pohodě a aby vám snad Ježíšek taky něco nadělil. A v míru. A v míru taky, a v míru. Tak, přeju vám příjemný poslech. Yeah.
Jonáš se třásl, až kemral. Jak se domů? Čertovi ho najednou bylo líto. Zavolám ti kamaráda, aby starík nebyl tak sám. Zlobínku, kde zase okouníš, pojď sem. Přiběhl malý čertí. Kdyby neměl na hlavě růžky, byl by od Jonáše k nerozeznání. Byl stejně velký i stejně rozcuchaný jako Jonáš. Tady toho kluka ti dávám na starost, ukaž mu peklo. Ach no, les bude nudá, tak pojď, jak se jmenuješ. Já jsem Jonáš a chci domů. Co doma, tady je to hezčí. Pojď, budeme dělat lumpárny, třeba se budeme prát. Nechci, ani práce nechci, chci domů mamince. Já se nechce brát. Když vstoupili do velké černé kuchyně, čerti zástě, že tam zrovna něco míchali a rozpěvovali si. A naložil Jonášovi na talíř plnou nabíračku pálivého guláše. Až se najest. Jonáš bolkl první lžíci. Rázem se ale rozkašlal. A do očí mu vyhrkly slzy. Co pak nechutná ti? Tady se jídlo nevyhazuje, koukej to s ní. Když Jonáš do sebe nasoukal celou porci guláše, všechno ho bolelo a pálilo. Musel ale vstát, uklidit po sobě talíř a slušně poděkovat. Není zač, guláš je tady na kvěčem. Oběd na kvěčem. Jonášovi se sevřelo srdíčko. Neodpověděl a jako ve snách následoval Zlobínka ven z kuchyně. Jakmile vyšli ven, už z dálky uviděli přibíhat úklidovou četu. Brzy se ti tady bude líbit, uvidíš. Pojď. Pojď.
Zlobí nechtáhl Jonáše tmavým sklepením dál. Sotva popošli pár kroků, uviděli několik čertů, jak sedí v kouku, spravují děravé oblečení a přitom si zpívají. Já se bojím. Zbývá díš, uličník
lepší. Ale já se polepším, já už jdu poslouchat. Jonášek sliboval, že už si nebude vybírat v jídle a bude si uklízet věci a nebude se trát a bude poslouchat. Zlobínek se nad Jonášem slitoval. Naklonil se k němu a odříkal kouzelné zaklínadlo. Než by na zem moucha slétla, dostanu tě zase z pekla. Probudíš se ve chvilce, ve své miké postýlce. Jonáš zavřel oči. Najednou ucítil něžné pohlazení a uslyšel maminčin hlas. Jonášku, ty dneska nebudeš vstávat. Maminko, já už budu hodný, polepším se, uvidíš. Co pak se to s tebou v noci stalo? Nevěřila svým uším maminka. Objala Jonáška, přitiskla ho k sobě a řekla, já vím, že to dokážeš. Od toho dne byl Jonáš jako vyměněný. S dětmi si hezky hrál, v jídle si nevybíral, poslouchal paní učitelku i maminku a pečlivě si uklízel svoje oblečení i hračky. Dokonce se bez odmlouvání i myl a česal. Takovou proměnu si maminka s tatínkem ani paní učitelka nedovedli vysvětlit. Jonáš nikomu nic nepovědí, ale každý večer před spaním vzpomínal na svůj pobyt v pekle. A protože nevěděl, jestli to byla skutečnost, anebo se mu to jenom zdálo, slíbil si, že pro jistotu už bude raději pořád hodný.